Podnikatelská platforma Helas a Budujeme hrdé Česko. To je motto pro české firmy, české podnikatele a podnikatelky, české lídry, exportéry, které sdružujeme v rámci projektu ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů, ale také Helas New Encounters Club a Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club. Projekty, které od roku 1997 podporují, oceňují, propojují a pomáhají vám, českým firmám. Přáli jsme si udělat něco moderního a vznikl nápad v prosinci 2019 k e-platformě. Intenzivně jsme pracovali ve spolupráci se společností DAQUAS, licenčním partnerem Microsoft, a vznikla podnikatelská e-platforma Helas, která umožní propojit až 11 000 společností s možností přímého okamžitého chatu, možností vkládat informace, nabídky, poptávky, ale také k tomu, abychom rozvíjeli vztahy, pracovní i osobní. Nikdo jsme netušili, že právě rok 2020 bude tak jiný a že toto bude téměř jediná možnost té komunikace. Mé jméno je Helena Kohoutová a jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas. S mnohými z vás se znám osobně, s některými po telefonu a s některými pouze po e-mailu. Nyní máme možnost se propojit alespoň takto. Podnikatelská platforma Helas a e-platforma za symbolický poplatek 3333 korun plus DPH ročně je možné objednat na našem e-shopu www.hnec.cz a nebo napsat e-mail na helas@helas.org. Vzájemně se podporujme, buďme silní, přeju vám vše dobré, budujeme hrdé Česko.